Dnes večer na jedničce. Ohlednutí za dětských filmů. Mistři animovaného seriálu. Přátelé a školkáčci si vždycky vědí rady. Moonbug Kids TV. Kamarádi poznávají svá různá místa a domy. Junior Squad. Na obloze létají všichni kamarádi. LBB, Moonbug TV, mistři animovaného seriálu, Moonbug Kids TV, Junior Squad a LBB, Moonbug TV. Dnes večer na jedničce. Zítra večer na dvojce. Krabice jsou ve skladu. Večer na téma Michal a jeho kamarádi. Přátelé poznávají různá vozidla a různá zvířata. Little Treehouse. Johnny a jeho kamarádi jsou na cestě a slyší na každé zavolání. Záchranný tým Toolbox. Nápadníci a mladíci si hrají venku. Minibus a kamarádi. Večer na téma Little Treehouse, záchranný tým Toolbox a minibus a kamarádi. Zítra večer na dvojce.